y señoras. Já vás tady dnes vítám jménem Ostrova Fuerteventura, jménem cestovní kanceláře Canaria Travel na dnešním workshopu, který, jak sami dobře víte a jak vidíte zde, je věnován těm nejkrásnějším plážím Kanárských ostrovů, které jsou na ostrově Fuerteventura. Máme zde mezi sebou tu čest přivítat zástupce vlády Kanárských ostrovů. Máme zde náměstka pro cestovní ruch, který ho zastupuje pan Blas Acosta. Já vás nebudu zdržovat velkými daty a velkými statistikami, protože na to tady máme povolnější lidi. Takže já jenom velmi, velmi krátce bych vám ráda ukázala, že obsazenost ostrova Fuerteventura, určitě všichni víte, že Kanárské ostrovy začínaly přímými lety na ostrov Gran Canaria a Tenerife. Jako další jsme začali spojený let Lanzarote Fuerteventura a ostrov Fuerteventura už vidíte, že velmi rychle dobíhá nejoblíbenější ostrov Tenerife. Takže 24% pro Fuerteventuru, myslím si, že už je velké číslo.